Podíváme se, jak tenhle Čech ukradl 500 000 a zmizel. Hele, já už jsem o tomhle viděl video, akorát jsme to nedávali na YouTube, takže uvidím, jak to, jakou story k tomuhle bude mít Tadeáš, ale tady tenhle ten případ mi pořád přijde fakt jako hodně zajímavý a o to víc, že se to jako reálně stalo v Česku. A jak je možný, že o tom Netflix ještě nemá jako film? Co to jako je? V roce 2007 zmizelo z české bezpeční agentury G4S Cash Services 500 milionů korun českých. Byla to vlastně firma, která se starala o finance, spravovala peníze a často peníze rozvážela po republice a pravděpodobně i po celém světě. No a tam pracoval člověk jménem František Procházka, což byl docela dost důvěryhodný zaměstnanec, který ale 1. prosince provedl tuto takzvanou... Čet ale, třeba teďka plánujeme taky dokumentární video, to je zrovna to, k čemu dopisuju scénář a má to taky hodně co společný s trestnýma činama v Česku a hodně se těším, až to doděláme a půjde to ven snad někdy během listopadu, takže odebírejte hlavní kanál. Krádež století. Pojďme si to celý přiblížit, jak to udělal, jestli ho chytli a kde je teď. V sobotu 1.12.2007 šel Procházka na svoji klasickou 12. Tady až toho kopíroval od jiného youtubera, kámo, tohle hrozně moc nenávidím, to je prostě reálný příběh, který se stal. Jasný, mohlo inspirovat to, že to viděl u jiného youtubera, ale kámo, ten youtuber, který o tom udělal video první, tak on nemá patentovaný ten příběh, že už nikdo jiný o tom nemůže udělat video. Kámo, to jsou úplně debilní komentáře. 12-hodinovou směnu. Pracoval tam už poměrně dlouho a tak znal všechny možný bezpečnostní opatření a taky věděl, že tady v ten čas tam bude úplně sám. Takže si v 7 hodin převzal směnu s tím, že tam bude až do 19.00. Hnedka v 7.17 ale začadl. Začadl, ještě že ne, začudnul. Procházka šel na procházku, super čet. Začadl, co to znamená? Hnedka v 7.17 ale začal krást. A potom postupně celý obsah trezoru, který se v kancelářích nacházel, nasypal do igelitek, krabic, pytlů a vlastně všeho možného, což si už připravil předem. Po hodině a 3/4 úspěšně všechny peníze přendal do svých vlastních úložných materiálu a čekal na svého komplice. Dohromady se teda jednalo o přesně 540 891 700 korun. Jeho komplic Milan Čermák přijel do objektu G4S v ulici Českobratrská na Žižkově 8.55. Přijel tam Procházkovou bílou dodávkou, kterou oni přelepili, aby vlastně měla na sobě logo G4S, aby to nebylo... To je hodně chytrý, ale já už jsem viděl to původní video, tak jako... Tohle museli plánovat fakt jako hodně dlouho. A už jenom to, jako že si první získali jejich důvěru v tom, že tam 4 měsíce pracoval a neudělal to třeba hnedka první den nebo něco takového, což já chápu, že on potřeboval mít prostor na to, aby tam nikdo nebyl. Tak i tak si myslím, že to akorát poukazuje, jak moc dopředu promyšlený to měli. Ale hele, zase 4 měsíce práce pro 500 000 nezní úplně špatně. Vůbec podezřelý, trochu podezřelý to ale stejně bylo, protože ten Čermák byl tak nervózní, že dvakrát nezacouval, nepodařilo se mu to a až na potřetí vjel do toho areálu. Pak tam teda vjel v nějakém tom Volkswagenu bílém a o 4 minuty později, 8.59, úspěšně opustil areál s více než 500 000 korun v kufru. Byl tam teda i security člověk, který hlídal branku, prostě nějakej vrátnej, ale byl nepozorný a prostě dostatečně neskontroloval a nechali od... Klasik vrátný. No jo, jděte dál, ty vole. Určitě se tady neděje nic nekalého. Určitě vám zrovna končí směna, že jo, pánové? Což jako, když si to vezmeš, tak on ten vrátnej je hodně velký důvod, proč oni na to přišli až tak jako poměrně pozdě, že jo? Reálně, kdyby ten vrátnej chytil, tak ten plán by jim pravděpodobně nikdy nevyšel. Což jako, když si vezmeš, kolik jako takhle u těchto velkých krádeží, kolik tam máš takhle těch blízkých momentů, kdy fakt stačila trocha k tomu, aby je chytili, tak jako... Je to vždycky hodně jako těsný. Ale kamaráde, takovouhle cinkačku bych měl já, kdyby si každej koupil brand new Nejsem milionář merch. Takže editoři, tečka tady dejte bum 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 fotky ze předu, ze zadu. Takže pokud chcete, můžete se podívat na bigmerch.cz nebo klikněte na první odkaz v popise a můžete mít i vy tento drip na tento podzim. Podjet. František Procházka se ale do té firmy ještě vrátil a to na... První, co bych udělala s 500 milionama, je, že bych si koupila Bigge merch a Saba. Mua.
jo, a skoro 12 hodin, protože pořád měl tu svoji 12-hodinovou směnu a nechtěl, aby to bylo moc podezřelý. Byl tam teda až do 19.00. Jeho spoluzaměstnanci později vypověděli, že byl celou dobu takovej už trochu nervózní, ale nebylo to nějak moc divný na to, aby se ho třeba na něco ptali. Prostě si ale něčeho tak trochu všimli, ale nebylo to nic velkýho. Zároveň potom v různých rozhovorech dál uvedli. Jako hele, to si nedokážu představit, jak při téhle nervozitě jako zvládneš normálně jako fungovat. Jo, to jako... Fakt musíš na to být profík a musíš hodně silně věřit v ten svůj plán, který si vymyslel. Že on byl dost mazaný, protože se zaměstnanců posledních několik měsíců ptal na hodně zvláštní otázky, například jako kdy bude mít firma největší obraty, což teda potom znamená, že bude mít i nejvíc zrovna teda peněz uložených v tom trezoru, a ptal se i prostě na bezpečnostní otázky, jak to tam jako chodí, jak se tam ty peníze posouvají, kdy kdo odjíždí a podobně. Celkově se ale dál ptal i na hodně osobní otázky ohledně zaměstnanců, třeba na jejich rodiny. Možná, aby věděl, kdy kdo bude na dovolený nebo něco podobného. Já vám teda přečtu přesný svědectví jeho spoluzaměstnankyně. Až potom, co udělal, tak nám došlo, že se nás na všechno kolem ptal. Jak žijeme, jestli máme rodinu a tak. Věděl o nás celkem dost, ale jak jste se vyzeptali na něj, tak se z odpovědi vždycky vyvlíkl. O něm nikdo nic nevěděl. Vlastně byl celkem fajn. To je chytrý. Normálně on je vyspovídal a pak se řekli, no a co ty, máš nějakou rodinu a týpeček? No hele, já jsem přistěhovalej a... ztratil jsem pozornost, co, jdeme pracovat? To pro nás všechny rána z čistého nebe. Nic jsme se z vyšetřování nedozvěděli. Tak je dost zajímavý, že v dotazníku, který vyplňoval, když se o práci ucházel, nevyplnil jedno políčko. A to bylo políčko s otázkou, proč u nás chcete pracovat. Pravděpodobně prostě měl už... Počkej, on reálně tohle nevyplnil. A i tak ho přijali. To je based. Týpek prostě odflákl pracovní pohovor, úplně se to vysral a oni ho i tak vzali. Tenhle plán delší dobu. Ono celkově, ten plán byl tak dobře provedený, což se za chvilku dozvíte, že je úplně jasný, že to už musel se svým komplicem plánovat roky. Připomíná mi to Money Heist. Je to fakt docela epický. On byl teda tak chytrý, že tam byl až do těch 7 hodin a proto nikdo nic netušil. Zaměstnanci zjistili totiž až druhý den dopoledne v 10 ráno, že tam ty peníze nejsou. Takže Procházka měl od těch 7 večer už 15-hodinový náskok na únik, což je hodně. Ví se, že policie už od začátku podezřívala tohodle zaměstnance pobočky Františka Procházku. Jo, prostě... To je náskok, během kterýho stihneš dojet jako klidněji na druhou stranu Evropy pomalu, jo? To je prostě, no dobře, háním, okej, okay? Ale i tak je to dost času a ještě hlavně, když si vezmeš, ten náskok máš prakticky ještě větší, jo, než jako ti policajti zvládnou nějak postupně vystupovat, kudy asi jel. A ještě k tomu, když třeba měníš auto, tak to je potom už úplně něco jinačí, jo. Narozeného 24. září 1974, předpokládám, ale že měl nejméně jednoho komplice a vyhlásila po něm celostátní pátrání. 6. prosince, což je 5 dní po loupeži, vyhlásilo státní zastupitelství jeho trestní stíhání v režimu uprchlého. Ale jinak, jak je starý tenhle příběh, protože to je taky docela vtipný, když si vezmeš, že tady tohle se stalo, dejme tomu prostě pár let zpátky, vyšlo o tom pár novinových článků, dost možná to bylo v televizi, a tečka prostě 2007, to prostě tečka po takové době random o tom lidi znovu začnou mluvit a tenhle týpek má druhou vlnu slávy. Bílý transportér, který použil k odvezení 500 000 z areálu, byl později nalezen, byl úplně prázdný a byl v Kandetrově ulici v pražské Libni. Společnost G4S Cash Services, neboli dneska G4S Solutions, okamžitě vyhlásila pátrání a za jakékoliv informace, které budou vést k dopadení Františka Procházky, vypsala hodnotu 2 000 000 euro. Nějakých 8%. To je slušný. Toho, co on ukradl. Jedná se, by the way, o největší sumu peněz, která byla kdy na českém území ukradena. Samozřejmě v hotovosti. Online krádeže jsou něco úplně jiného. Do té doby byla na prvním místě loupež 153 000 000 korun, teda asi 4x menší, která byla ozbrojená, ale jednalo se o úplně tu stejnou firmu. Bylo to přepadené ozbrojení... Kámo, chudáci mají tak špatný štěstí, ten neuvěřitelný. Agentury Group for Securitas. A právě G4S je dceřinou společností téhle firmy. Patří pod ní. Chudáci. Tady ta kradež byla v roce 2002, teda 5 let předtím. Díky pachovým stopám, které...
Tady to období, ještě ty devadesátky a ty brzký 2000. léta, tak to je... To byl jako divoký západ normálně. Psi vystupovali v dodávce, byl nalezen ten spolupachatel, byl normálně doma, ale měl sebou 3,3 milionů korun v hotovosti. V jeho počítači se potom našly další inkriminující důkazy proti němu, ale i proti Procházkovi. No a jelikož Čermák věděl, že Procházka nikdy nebude nalezen, nebo aspoň s ním nepočítal, tak na něj potom později u soudu úplně všechno schodil. Ten soud proběhl o rok a... ale proč nejel s ním? To je jako si říkal, že Shirley mě nikdo nechytí. Určitě mě nedopadnou. Tak si řekl, že ho i tak snične, aby dostal kratší dobu. A dobře, tak já vám pomůžu. Určitě ho nechytíte. A asi 3 měsíce později, kde oba byli... Toho Procházka moc nezaplatil teda. No já si jako taky říkám na to, že tohle je něco, co ti potenciálně může fakt jako do***at život, tak si za to vzít jako v uvozovkách jenom 3 miliony. To je ty vole... Není teda zase tak velká odměna za tohle. Jako jasný, je to sice nějaký ten pátek zpátky, takže to byly jako jiný 3 miliony než 3 miliony dneska, to chápu, ale i tak. Odsouzení k 9 letům ve vězení, i přesto, že Procházka tam v trubu nebyl, k němu se dostaneme, co se s ním dělo, po loupeži. Ale v podstatě ten Čermák tak nějak všechno schodil na něj, protože vlastně to bylo úplně jedno, co na něj schodí. Čermák si sice několik týdnů před činem pořídil a použil profesionální program k ničení, takzvané skartaci dat. Přesto tam později znalec nalezl materiály, které Čermáka usvědčovaly. Třeba fotografii objektu firmy, ze které peníze zmizely. Průkazové fotografie Františka Procházky. Do oblíbených položek si Čermák uložil inzerát obchodníka, který prodával Volkswagen Transporter. Zajímal se také o zahraniční doklady, daňové ráje a banky, které umožňují anonymní krytí značné sumy peněz. Soud potrestal uprchlého Procházku i zadrženého Čermáka 9 lety vězení. Podle předsedkyně senátu Veroniky Čeplové byl podíl obou pachatelů na krádeži stejně důležitý. I proto dostali shodné tresty. Mají také nahradit způsobenou škodu. Procházku v zástupce, který ho teda z nějakého důvodu měl, i když u soudu nebyl přítomný a vlastně byl v tu dobu pořád nezvěstný, všechno ale odmítnul a vlastně řekl, že za nic nemůže a že je nevinný. No a co teda udělal? My víme, že odjel svým autem přes Německo. To jeho auto, což byl stříbrný Volkswagen Passat, byl potom nalezen ve Frankfurtu a máme dokonce i jednu fotku z takového toho mostu na dálnici, jak vás prostě fotí a kontrolují rychlost a podobně, ale potom se po něm tak nějak slehla zem. A vlastně až do roku 2012 se vůbec neví, kde se pohyboval. Hodně zajímavá otázka je ale to, co udělal s penězmi. Protože kdyby si najednou převedl 540 milionů na nějaký bankovní účet, tak je jasný, kdo to udělal a okamžitě... No jasný, prostě... Tam jako otázka je, jak tohle všechno zvládl nějak zorganizovat v tom Německu a už to musel mít dávno promyšlený dopředu, komu ty peníze dá a jak s něma vynaloží, protože to je tak velká částka, že to není něco, co vymyslíš na místě, co s tím udělat. Že by ho samozřejmě našli. To znamená, že ty peníze musel nějakým způsobem vyprat. A neví se doteďka, jak to udělal. V tu dobu byl internet a všechny kryptověci dost v začátcích, takže to se vlastně vůbec nepředpokládá. Například Bitcoin byl vynalezený až 2 roky po jeho krádeži. Takže to asi vůbec nemůžeme brát v potaz. Pravděpodobně ty peníze vypral prostě v nějakém státě, kde to tak nějak neřešej. A povedlo se mu to, protože to nikdy nikdo nezjistil. Čím díl tohle video edituju, tím víc mi dává smysl teorie, o více teorií si řekneme na konci, že měl František Procházka hodně spolupachatelů a nejenom jednoho, protože co by udělal s těma penězma? Jako je jasný, že si je nemohl sebou vzít, když odlítal z Evropy, kam by sakra dal půl tuny peněz, 450 kilo to mělo, u toho jednoho spolupachatele byl nalezen jenom 3 miliony, takže tak zbylej 537. No já mě pořád nejvíc dostává, že on mu za to prostě dal 3 miliony, to je reálně, jako bys ukradl 10 tisíc korun a týpkovi, který ti pomohl ukrást těch 10 tisíc korun, tak si mu dal 3 kila. Prostě, na Frantíku, dík, tady máš 300 běž do... 7 milionů prostě podle mě muselo být rozesetejch někde jinde po České republice, aby k ním měli všichni postupně přístup a postupně je mohli prát. Přece se nemůžou během pár dnů zbavit 500 milionů korun a dát se je někam, aby na to nikdo nepřišel. V roce 2012 teda soukromí detektivové vypátrali a ví se, že byl v Karibiku, přesněji v Dominikánské republice. Zdrželo se tam ještě z více Čechy, kteří taky byli na útěku a 7 z nich bylo nalezeno, ale on ne. On prostě stihl nějakým způsobem kam utíct. Měla tam být taková... Ten na jednu stranu chytrý, na druhou stranu jako hrozně špatný nápad. Ne, chytrý v tom, že víš, že tě pravděpodobně nesničnou. No i když... Jako můžou tě vlastně sničnou, když je chytí. Takhle, nesničnou tě, dokud by je nechytili. Protože, nechápeš, neměli by iniciativu jít na policii, protože by je přitom chytili taky.
Ale kdyby je chytili, tak mají právě iniciativu tě sničnou, takže je to takový, máš jako kamarády do té doby, dokud je nemáš, no. Celá tajná vesnička těchle uprchlých Čechů a Slováků, 7 z nich teda dopadly, ale potom přišel hurikán Sandy a byly potopy a dalších asi 10 nebo trochu víc než 10 Čechů uniklo po té vodě, prostě se odplavili lodí a věří se, že to byl právě i ten Procházka. Každopádně nikdy to nebylo 100% potvrzený, že tam vůbec byl, takže pořád není jistý, že se fakt odplavil, ale pokud tam byl, tak se odplavil. A od té doby se po něm znovu totálně slehla zem a neví se, kde je. Ta nejpravděpodobnější věc je, že se nachází někde v Jižní Americe, ale může být úplně kdekoliv. Pojďme se podívat na teorie o tom. To je fakt šílený, jako že ho dotečka nechytili a doteď pravděpodobně žije jako úplně jiný život reálně, může mít manželku a 4 děti, prostě co ty víš, může sledovat tohle video a říkat si, to jsou dementi, oni vůbec nevěděj. Co se s ním momentálně děje? První teorie je ta nejhezčí a to je ta, že se mu to všechno povedlo, tahle neskutečná pohádková loupež se mu podařila bez jakýchkoliv problémů zvládnout, peníze si dal na nějaký účet a teďka žije na nějakém ostrově v střední nebo jižní Americe. A nikdo tam nezná, že je si úplně pohádkový život. Že prostě někde žije v Karibiku, žije na nějaký obrovský supermoderní jachtě, protože o tom, že ho tam někdo viděl, už mluvilo více lidí. Nic z toho se ale samozřejmě zase nepotvrdilo. A že tam prý pořád cestuje, protože nechce nikdy být dlouho na jednom místě, aby na ně nikdo nepřišel. No jasný, hele, na jednu stranu se řekne, že jo, to je v chillu, jako je vyčilený do konce života, ale na druhou stranu zase po zbytek tvýho života se musíš neustále dívat za rameno. No pořád jako každý den. Nevíš, jestli zrovna dneska tě jako nechytěj. Jo, to bych jako řekl, že už on tenhle ten stres jako sám o sobě za to úplně jako nestojí. Ta teorie je trochu horší a ta je o tom, že už nežije a byl pouze využitý nějakou mafií, aby to vlastně za ně udělal a oni ho potom zabili. Týhle teorie ale moc nevěřím, protože vlastně není žádný spojení jeho a jakýkoliv mafie nebo něčeho podobného. Zároveň... Za 500 milionů si nekoupíš luxusní jachtu, na které bys mohl žít tak dlouho. No hlavně ta jachta by, kdybys měl nějakou luxusní jachtu, tak to bude poutat dost pozornost a já bych řekl, že ty jachty jsou takhle jako vždycky někde zapsaný v nějakým registru, ne? Takže by nebylo tak těžký ho najít na základě jachty. Není to ale tak dobře udělaný, že by bylo... No to když si koupíš nějakou random lodičku, tak jako chápeš, těch je jako hodně a už to není tak jednoduchý. Oh crazy, kdyby to celý udělal sám s tím komplicem. Jeho otec si myslí, že zemřel. Ten chlapec dneska s třeba nežije, už celá určitě. Většina známých si ale myslí, že naopak žije a že je tak podnikavej, že si neumí představit, že nic nedělá a pravděpodobně podle nich s těma penězma i teďka podniká. Třetí teorie je taková, že teďka jednoduše někde žije pod jinou identitou a tím pádem by mohl být i v normální civilizaci, asi ne úplně v Česku, asi ne úplně v Evropě, ale třeba v Americe, možná klidně. Za takový peníze si prostě uděláte identit, kolik chcete. Po zpracování videa jsem zjistil, že před 2 týdny tenhle případ zpracoval jiný český kanál a strašně mě... Aha, takže tady až to měli ještě předtím, to je docela GG, ty vole. Mě fascinovaly ty komentáře, takže já jdu přečíst. Nechci to zastávat, ale musím říct, že tohle by fakt nedokázal jen tak někdo. Každopádně pořád jsou to drobný oproti tomu, co si nakradli jiný bezhotovostně. Strašně bych se chtěl dožít toho, že by se dozvědělo, jak to celé bylo, kdyby třeba napsal knihu před svojí smrtí. Jsem rád, že nejsem sám a můžu se napsat, že mu to přeju. Ano, zloděj to je, ale udělal to tak chytře a zároveň tak jednoduše, že se to prostě zaslouží. Nikomu neublížil a případ je už dlouho starý. Pokud teda žije, tak ho ale musí bolet krk jako prase z toho neustálého otáčení a to i přesto, že vypadá úplně jinak než na fotce. Třeba si ty komentáře teď tiše čte a směje se. Představte si, že třeba vidí tohle video. Pokud se na mě koukáš, tak nic nedělej, protože nechce, aby na to... Hele, tady tohleto glorifikování zločinců je prostě... Je to úplně stejný, jako když 13-letý holky obdivovali Dahmera, jo? Tady sice přitom jako nikdo neumřel, ale pořád jako, hele, je to 500 milionů, který nejsou tvoje a pravděpodobně jako ta krádež dost lidem mimo mohla hodně uškodit nebo jako jí zničit život, jo, protože tam jako určitě spoustu lidí přišlo o práci, jo, jako jsem se tady, že třeba ten hlídač tam jako definitivně přišel o práci a nevíš, jako co se mohlo dít u lidí, co tu firmu vlastnili, jo, jestli to měli pojištěný, fakt nevím, ale hele, myslím si, že naprosto v pohodě si říct, hele, je úctihodný a obdivuhodný, že tomu týpkovi se to fakt podařilo a jak proplánovaný to měl. To si myslím, že je naprosto v pořádku. Co už za mě není tolik v pohodě, když jako si řekneš, jo ty vole, dobrý borec, přeju mu to, jen aby se takhle víc kradlo do prdele. Jo, ať si žije někde na Bahamách,
A to je borec, jo? To už je podle mě trochu extrém, jo? To je prostě jako když se díváš na dokument o Pablo Escobarovi, vidíš, jak tam ty vole vyloženě zabíjí nevinný lidi a teďka jsou lidi, co řeknou, kámo, ten Pablo Escobar byl docela borec, jo? Škoda, že ještě pořád nežije. Přišli, ale můžeš mi dát donate třeba. Byl to strašně chytrý muž, měl to hlavě srovnané a věděl, co chce. Přeju mu to. Nikomu neublížil a pracoval jenom hlavou. Předtím pracoval Procházka ve směnárně, kde se vypařily miliony. Je vidět, že v bezpečnostních firmách pracují různí lidé. Odkryl bezpečnostní mezeru ve firmě a proto palec nahoru. To mě zajímá, jestli ten člověk naráží na to, že třeba ukradl i něco jiného. Třeba. Jako jo, ta bezpečnostní mezera je sice stála 500 000 000, ale aspoň to přišlo. Byl mega zkušený, ale byl tak dobrý, že na to nikdy nikdo nepřišel. Až na ten poslední a kvůli tomu. Ono se krade víc ve vládě, tam nejde moc o tu částku, ale spíš o ten princip, že prostě všeobecně glorifikuješ nějaký trestný čin. Tom přestal krást. Nebo do teďka pořád krade, ale nikdo to neví. Strašně fascinující případ, proč se o tom nemluví víc. Vypadá to podezřele. Bych se nedivil, kdyby chvíli po činu nebyl Procházka mezi živými. To je jedna z teorií. Je klidně dost možné, že ho ti komplici zlikvidovali. Tím se taktéž zajistí lepší krytí celé akce. Že prostě zabijou toho, kdo to vlastně udělal, a pak na to nikdo nemůže přijít. Je divný, že mají v budově 100 milionů korun a nikdo ty kamery nesledoval. On se tam jezdí s vozíkem a vše v klidu připravoval. Ne, asi to jsem vůbec nepochopil. Tam prostě pracovali normálně stovky lidí, ale o víkendu tam nebyl nikdo. Co to je za řízení firmy, která spravuje miliardy korun českých? Taky je zajímavý, že je možný, že ten případ. To je pravda, to je na tomhle hodně susino. To mi ani nedošlo na začátku, to je trup, že tohle je extrémně susy. Už je promlčený. Já jsem nenašel přesně, za kolik let se promlčí případ v jeho přímém případu. To byla strašná věta, ale bude to něco okolo 15. A to uběhlo před jedním rokem. To znamená, že teoreticky už nemůže být trestán. Taky mě ale zajímalo, jaký to je žít v takhle hrozném stresu. Já si myslím, že ano, za 500 000 000 korun se to asi vyplatí, protože ve stresu jsou i normální lidi, kteří neukradli a nemají na účtě 500 000 000. Ale no dobře, ale tady tyhle ty lidi jsou v jiným stresu než to, že reálně tohle je jako stres na levelu, že takhle lusknutím prstu celý tvůj jako perfektní život může skončit a už jako takhle, reálně prostě takhle lusknutím prstu skončí a jdeš sedět. V lepším případě, v horším, že někdo odpráskne, jo, to prostě to je úplně jiný druh stresu. Ale zároveň ten stres z toho, že vás prostě někde někdo najde, musí být úplně extrémní. Dejte mi ale věc, co si myslíte vy. Děkuji vám moc za sledování, uvidíme se u mého příštího videa nebo nějakého jiného co na kanále. Už právě teďka mám a zatím čau. Čau Tadeáši, Baxčus. Dobrý videjko, velmi nice. Ale tady tohle k tomu případu je fajn. Jsem rád, jsem si to znovu zrekapituloval. A fakt mě zajímalo, kde je ten týpeček dneska.